Tak pro nás jako pro Jablonec si myslím, že je to hodně důležitý. Ligu jsme spackali, nebo prostě neměli jsme takové výkony, aby jsme se dostali na ty pohárové příčky. A asi nejjednodušší cesta vede přes ten pohár, když pohár je strašně nevyspytatelný, ale dostali jsme se do toho semifinále a čeká nás Sparta, která samozřejmě už nemůže asi dosáhnout na titul, takže asi nějakou trofej budou chtět získat, ale my se budeme snažit je porazit, jak minulý rok, a přejít přesně do finále a pokusit se zase dostat do Evropy a do těch předkol a tam se pokusit se postoupit. Je to náš cíl, nebo chtěli bychom ten cíl se nějak snažili uskutečnit, a doufám, že se nám to podaří. Tak myslím, že by nám mohla pomoct, protože jsme podali docela dobrý výkon. Vypracovali jsme si hodně šancí, některé jsme neproměnili, ale ten výkon si myslím, že byl lepší, nebo rapidně se zlepšilo po těch Duklech, které jsme vyhořeli. A jak to bude pro mě, to nevím. Z začátku jsem moc nehrával v lize, tak jsem dostával šanci v poháru, tam jsem góly dával, takže teďka jsem dal taky góla, tak uvidíme. Myslím, že když hrajeme se Standou Teslem, takže se nám daří, vyhovíme si i na tréninku, takže si myslím, že by to mohlo fungovat a snad tu Spartu, že se na ně dobře připravíme a že nám to zase, že my dva si spolu se vyhovíme a dáme nějaký góly. Tak bude to, si myslím, hlavně o ten první zápas domácí, bude hlavně o trpělivosti, hlavně se nějak nezbláznit do útoku, hrát víc do defenzivy, dostat nějaký zbytečný gól a využít z breaku, které nám si myslím vycházejí, nebo ve kterých jsme silní, tak ty můžeme Spartu potrápit, a jelikož Sparta teďka neprožívá, si myslím, až tak dobré období, takže si myslím, že nejsou tak psychicky odolní, a taky, že můžeme porazit tou naší vůli, nebo prostě tím, že nám ten zápas třeba všechno vyjde, nebo bude se nám víc dařit. A hlavně prostě ten dvojzápas bude o tom, kdo udělá méně chyb.